Hi everyone, I'm Teresa the teacher. Vítejte u videa Všechna modální slovesa. Jak si zapamatovat všechna modální slovesa? Dvakrát c, can a could, dvakrát dvojité v, will a would, dvakrát c, shall a should, dvakrát m, may a might, ta patří k sobě, protože mají podobný význam, a jednou must. Přičemž u těch dvou c, dvou dvojitých v a dvou s, to druhé, to je could, would a should, dělá minulost tomu prvnímu od can, will a shall. Takže could je minulost od can, would je používané jako minulý tvar od will ve souslednosti časové a stejně tak should od shall. A dokud nepotřebujete použít nepřímou řeč, řekl mi, že bla, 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 tak tohle nepotřebujete ani trošku vidět, já jenom, že patří k sobě. Není to náhoda, že vypadají podobně. Proč patří mezi modální slovesa zrovna tahle a ne jiná? Takže tahle modální slovesa se chovají všechna stejně, proto jsme pro ně udělali speciální škatulku. Škatulka na tahle slovesa, která se všechna chovají gramaticky stejně, se jmenuje modální slovesa nebo způsobová slovesa. To je jedno, které říkáte. Tato způsobová slovesa nevyjadřují přímo aktivitu, jako třeba tancovat, jenom dávají větě takovou příchuť. Třeba můžu tancovat, je něco jiného než musím tancovat. A ještě jiné je měl bych tancovat nebo mohl bych. Vidíte, že tady se může měnit to můžu, musím, měl bych a tak. A pak je stejně to tancovat. Ten hlavní význam je tancovat, ale modální slovesa jako můžu nebo musím to tak jako upraví. Dobře, tak chovají se stejně. Co to znamená? Nedáváme k ním se ve třetí osobě jednotného čísla. Příklad, I dance, she dances. Já tancuju, ona tancuje. Ale I will, she will. Žádná změna. Dáváme za ně sloveso bez ničeho, bez ingu a bez to. I can dance, nebo dance, to je fuk. Žádné dancing nebo to dance, to tam nejde. O hodně lidí dělá třeba you should dancing nebo you can dancing a tak. Nejde to, je to špatně, je tam jenom dance. Zápora otázku si tvoří sama. Nepotřebují žádná pomocná slovesa, žádné do. Příklad, I can't dance, nevyrábíme žádné I don't can. A can you dance, nevyrábíme žádné do you can. Je to blbě. Pozor, tato slovesa nemůžeme kombinovat v jedné větě, takže slovesa can, could, would, shall, should, may, might a must nikdy netvoří budoucí čas s will. Musíme to říct jinak. Will je stejný typ slova jako can, could, would a tak. Do té věty se vejde jenom jedno. Takže nemůžeme tam dávat něco ještě s tím will. Třeba I will can study je špatně. I will be able to study je správně. Be able to je způsob, jak říct jinak can, aby to nebylo modální sloveso. I will must go je blbě. I will have to go je správně. Have to je způsob, jak říct jinak must, aby to nebylo modální sloveso a nedělalo to ten problém s tím will. Co znamenají? Can znamená umět nebo moci. Jinak doporučuji si z tohoto snímku udělat poznámky. Can je umět nebo moci. Could je uměl nebo mohl by. Will je budoucí čas. Would je podmiňovací způsob. V češtině by, jako šla bych, šli bychom a tak. Shall se používá pro návrhy a zdvořilostní otázky. Should je měl by, měla bych, měli bychom a tak. May je buď smět, anebo možná plus budoucnost. Vysvětlím. Might je jenom možná plus budoucnost a must je muset. Tak, can, zápor bude can't britsky nebo can't americky. Dlouze se ten zápor řekne cannot. A cannot se výjimečně píše jako jedno slovo. Cannot, celé jedno, žádná mezera uprostřed. Ta ostatní, jako should not, would not, will not a tak se píšou odděleně dvě slova, ale cannot je výjimka, to je jedno slovo. Can znamená umět, třeba you can swim, umíš plavat. You can't swim, neumíš plavat. Can you swim, umíš plavat. A nebo to je moci. You can go, můžeš odejít. You can't go, nemůžeš odejít.
Can you go? Můžeš odejít? Could. Zápor je couldn't nebo could not. Vidíte, že cannot bylo jedno slovo, ale všechno ostatní už budou could not zvlášť a tak. Uměl, uměla, uměl jsem, uměli jsme a podobně. He could swim, uměl plavat. He couldn't swim, neuměl plavat. Could he swim, uměl plavat? A nebo to znamená mohl by, mohla by, mohli bychom a tak. He could swim, mohl by plavat. He couldn't swim, nemohl by plavat. Could he swim, mohl by plavat? Vidíte, že ty věty he could swim a he could swim vypadají stejně. Podle toho, co říkali okolo, musíme poznat, jestli tím myslí uměl nebo mohl by. Could you help me? Mohla byste mi pomoci? Užitečná věta ke zkoušce třeba nebo do života. Will. Zápor je won't, opakuji, won't, nebo will not. Je to budoucí čas. She will swim, bude plavat. She won't swim, nebude plavat. Will she swim, bude plavat? Would. Má zápor wouldn't nebo would not. A je to podmiňovací způsob, třeba she would swim, plavala by. She wouldn't swim, neplavala by. Would she swim, plavala by. Příklad, co byste dělali, kdybyste měli milion dolarů? Ve skutečnosti nemáte milion dolarů. Tyhle věty budou jenom jako. I would buy many cars, koupila bych si hodně aut. I would buy a house, koupila bych si dům. I wouldn't go to work, nechodila bych do práce. I would wear expensive clothes, nosila bych drahé oblečení. Třeba. Ale je to všechno jenom jako. Všechno je to z would. Yeah. Shall má zápor shan't, které nikdy nebudete říkat, anebo shall not, to nejspíš taky nebudete říkat. Návrhy a zdvořilostní otázky. Příklady. Shall I open the window? Mám otevřít okno. Nebo shall we order some coffee? Objednáme si kávu. Je to taky zastaralý budoucí čas? Pokud nejste postala z Pána prstenů, nepoužívejte šál pro budoucnost. Třeba we shall rest here tonight, řekl Aragorn v Pánovi prstenů, jako dnes tady budeme odpočívat, ale vy to nepoužívejte. A taky shall se někdy strká do formálních textů a je to pak něco jako muset ve smlouvách a jiných strašně formálních textech. Poznámka shall na ty otázky s těmi návrhy, tam se to fakt používá. Používají hlavně Britové, Američani ne, ty to máte. Takže nemusíte používat shall. Britům místo toho můžete dát třeba can, nebo should, nebo let's. Ale možná si vůbec nevšimnou, že tam nestrkáte žádné shall, kde by ho oni třeba mohli říct. A Američani by na shall stejně reagovali špatně, takže shall prostě nepotřebujete. Nicméně, kdybyste po něm měli v nějakém textu doplnit správnou gramatiku, tak po něm patří sloveso bez ničeho. Žádné in, žádné to. A nikdy nepoužívejte slovo shan't, skoro nikdo to nepoužívá. Je to zastaralé. Should má zápor shouldn't nebo should not. A je to měl by, měla by, měli bychom a podobně. You should run, měl bys běhat. You shouldn't run. Neměl bys běhat. Should you run? Měl bys běhat. Pomocí should dáváme rady. Je zadání poraďte nebo rady. Chce se po vás should a shouldn't. Příklad použití. Když se ptáme, jak žít zdravě. You should eat fruit and vegetables. Měl bys jíst ovoce a zeleninu. You should exercise. Měl bys cvičit. You shouldn't smoke. Student má mít otočený apostrof samozřejmě správnou stranou nahoru. Neměl bys kouřit. Pak máme may nebo might. Zápory jsou may not a might not, neskracují se. A may a might většinou znamenají možná plus budoucnost. Je to jako maybe a ještě will v jedné větě. I may run. Taky můžu říct maybe I will run, ale I may run je kratší, takže je to líp použitelné. Pozor, maybe nebo might be překládáme do češtiny přítomným časem, jako možná je. Příklad, she may be at home, možná je doma. Příklady použití, what will you do tomorrow? I don't know. I may nebo I might watch Netflix. I may nebo I might sleep all day. I may nebo I might bake a cake. May je taky snět, třeba may I go to the toilet nebo may I go to the restroom. Jako smím jít na záchod. Must, zápor má mustn't nebo must not. S tím, že must znamená muset,
you must run, musíš běhat, you mustn't run, nesmíš běhat. Pozor, slovo mustn't, to je zápor od must, a znamená to nesmět. Ne, nemuset, je to jinak než v češtině. Nemuset se řekne don't have to, a don't have to není modální sloveso. Modální sloveso netvoří zápor z don't a není po ní žádné to, jako je v tom don't have to. Takže pozor na to, z významu must muset, mustn't, pozor na výslovnost, není to žádné mustn't nebo mustn't, je to mustn't, mustn't. Mustn't znamená nesmět a nemuset je don't have to. Příklady, co musíte a nesmíte dělat ve škole? You must study, musíte se učit. You mustn't smoke, nesmíte kouřit. You mustn't drink beer, nesmíte pít pivo. A dáme si cvičení, zastavíte si video, vypíšete si tohle a před to rovná se napíšete, které modální sloveso tam patří. Takže můžete zastavit, pak se můžete vrátit pro správné odpovědi. Zastavte teď. Bezva, tak předpokládám, že máme splněno a správné odpovědi can je umět nebo moci, could je uměl nebo mohl by, will je budoucí čas, would je podmiňovací způsob, no by, shall je na návrhy a zdvořilostní otázky, should je měl by, may je snět a možná, nebo, možná plus budoucnost, might je možná plus budoucnost a must je muset. Je mi líto, že dneska Remus tolik rušil. Pokud máte zájem o další taková videa, nezapomeňte odebírat. Dejte mi palec nahoru a pokud máte nápady na další videa, co potřebujete, napište mi to do komentářů. That's about it. Thank you very much and see you next time.